Ahoj, tentokrát si zahraju Robinsona Crusoe s druhým scénářem, který se jmenuje Prokletý ostrov. A znamená to, že byli jste členy vymítačské expedice, ale během strašlivé bouře byla vaše loď zničena. Přistáli jste na prokletém ostrově. Jste ve špatném stavu a nemáte naději na záchranu, ale mise je stále důležitá. Vymítání musí být provedeno. Takže to není moc optimistický, že my se z toho ostrova vlastně nedostaneme, ale jenom tady musíme něco vyřešit. A cíl scénáře je postavit pětkrát vybavený kříž, to je tohle. Každý kříž musí být postaven na jiném dílku ostrova. V jednom kole je možné postavit více křížů. Kříž můžete postavit na dílku s táborem nebo na dílcích sousedních, a to podle pravidla pro vzdálenost. No. Potom ještě se tady řeší totemy, které se v prvním scénáři neřešily. A to znamená, že kdykoliv je objeven dílek ostrova s totemem, označte jej číslovaným žetonem. Tyto žetony jsou umisťovány ve vzrůstajícím pořadí, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. To si potom tady přečteme, co se to děje. Tyhle ty vybavení, což je kříž a posvátný zvon, který odstraňuje mlhu, respektive tři mlhy na jednou, se lze stavět opakovaně. A jelikož se tady bude šířit mlha po ostrově, tak to je tohleto. Když událost bude mít značku knihy, tak to znamená, že mám položit dvě mlhy na dva různé dílky ostrova. Toto jsou značky mlhy. Na žádném dílku nesmí být více než jedna značka. Hráči mohou zvolit, kam značku mlhy položí. Pokud není možné položit další značky, utrží zranění klasicky. A značka mlhy znamená, že to tam vyžaduje o jednu postavu víc každá akce. A zároveň je ta část ostrova jako neprozkoumaná, čili nemůžu zase vyrábět vybavení, který mi to umožňuje ten dílek. Stejně tak z toho nezískávám žádný suroviny, pokud tam mám třeba postavenou zkratku, nebo je to v táboře a podobně. No, pak jsou tady nějaké speciální věci, ty si vysvětlíme, až když je náhodou najdu, jestli je najdu. Do začátku mám suchary, za jeden suchar získám jedno jídlo, potom prázdnou láhev, za to získám zbraně zvýšený o jedna natrvalo, takže já si to rovnou použiju dvakrát prázdnou láhev, to znamená, že budu začínat se zbraněma na dvojce. A klasicky tady mám pátka se psem, hraju za tesaře, který má speciální vybavení, může postavit tenatu, což přidává jedno jídlo navíc na dílku s táborem. A ještě má tady ty čtyři schopnosti, což je úsporná konstrukce, to za dvě odhodlání spotřebuju o jedno dřevo méně, potom řemeslo, no to je hrozně napsané. Odhoď dva žetony odhodlání a můžu přehodit libovolnou hnědou kostku, to je stavba. Dál jsou tady nový nápady. Za tři odhodlání si doberu z balíčku pět vynálezů a jeden z nich si vyberu. A už postavený, to je docela dobrý. A zlatý ručičky za tři odhodlání a pro akci budování získám dodatečnou figurku, takže mi to pomůže se stavěním. Takže to je tesař. No a já se do toho asi můžu pustit. Hraju to úplně poprvé, tenhle ten scénář, takže vůbec nevím, co mě bude čekat. Tohle se vlastně netahá. První den se jde na morálku. Tady získám odhodlání hned. Pokračuju na sběr surovin. To je zase jídlo a dřevo. A akce. Takže já potřebuju postavit pět křížů. To znamená, že musím objevit pět políček minimálně. Takže já jdu prozkoumávat. A jeden kříž stojí dvě dřeva. Já jdu asi takhle prozkoumávat, anebo já budu odvážný a budu prozkoumávat takhle. Tak. To znamená, že nic jiného dělat nebudu,
Takže já vyhodnotím nejdřív Pátka se psem. Ty objevili něco beztrestně. A objevili Louku. Takže já si označím, pro vás můžu vyrobit, lék můžu vyrobit. To bude asi všechno. Abych odstraňoval mlhu, potřebu mít objevený kopce a vyrobený lano. Respektuje pro vás teda. Takže tohle potřebuji vyrobit. No. A teďka jdu prozkoumávat já, ale jelikož jsem tam sám, tak mě to bude asi bolet. Úspěch, ale nějaký dobrodružství se tam děje. Překvapivý objev. V džungli nalezneš kostru a v ruce drží pistoli. Ponech si tuto kartu a od této chvíle ji můžeš jednorázovně použít a získat 3 úrovně zbraní a potom ji odhodit. Takže klasicky, minule jsem našel starou pušku, teďka jsem našel pistoli. Taky přidává 3, takže já jdu domů a objevuju zase Louku. Ale já jsem tady nevyhodnotil ještě ty ostatní věci. Dobře, tak to vyhodnotím teďka. Takže tady jsem našel ještě nějaký zvíře a 3 objevy. A to je výživný larvy, ty jsou mi na nic, ty schňou. Něco speciálního. To je tohle, to je záhadné lahvičky. Otočte kartu vynálezu lék stranou vybavení nahoru. Tak super, takže tady vynaleznu lék. A poslední objev byl vyvrácený strom, to je jedno dřevo. A teď jdu teda tady na ten druhý, nebo tady na ten vlastně. To je zase zvíře tam běhá. A 2 objevy. Zase něco speciálního. To je obětní dýka. Dočasně přidává +3 zbraní. Hráč používající dýku utrží zranění a sakra. Ale můžu to používat opakovaně. Tak v nouzi se to hodí. A koza. No a teďka já jdu ještě prozkoumávat tady to další políčko. Úspěch a zase dobrodružství. Takže co pak se stalo tentokrát? Nebezpečný terén. Během cesty přes les spatříš spoustu šelem. Polož červený žeton na dílek, který zkoumáš. Pokud průzkum nebyl úspěšný, tak polož i na pole, které si chtěl prozkoumat teď. Počínaje příštím kolem musíte při každé akci na tomto dílku mít alespoň jednu úroveň zbraní, jinak hráč provádějící akci utrží zranění. Jasně, takže musí mít aspoň jedničku na zbraních. Jinak mě to zraní. Což já teďka mám, já mám na dvojce, takže je to v pohodě, takže mě to vůbec zatím nezajímá. A je tam zase zvíře. A je tam totem, ale nejdřív si vezmu ty objevy. Pak budu řešit totem. Zase larvy, to už jsou druhý výživný larvy, co mám. A jedlé výhonky, ale na to potřebuji hrnec, který nemám. A teď se řeší ten totem. To znamená, že když je tam totem, tak já musím tam dát číslo, který teda musím někde najít. Samozřejmě tady vidím všechny čísla, kromě toho, co potřebuju. Tady je. Jednička. A co to znamená teda? Je to temný chrám, jsem tam objevil. V libovolném z následujících kol můžete provést akci průzkum. Dobírat karty záhad a vyhodnotit 3 poklady. A jedno nebezpečí, nebo co to je, tato zubatá držka. Tuto akci můžete provést pouze jednou za hru. Jo. To bych docela šel, 3 poklady. To zní docela, jakože to chci. A jednu držku přežiju. To je nějaký tvor, myslím, nebo netvor, nebo něco takového. Takže já můžu jít na počasí, tohleto všechno si vemu sem.
A tady vidím, že se žádný počasí půl celého scénáře dít nebude. Ale potom ta druhá půlka tam už bude sněžit. No, takže tady se nic neděje, ale já se zatím tady vyřeším nějaký věci. Takže tohleto, počkat, to jsem to tady měl, tady je speciální. To bylo, že jsem vymyslel lék, takže já vymýšlím, vyrábím lék zadarmo. Larvy, koza, tady ta specialita, to je ta dýka, to nechci, tady ten strom si vyměním za dřevo. A larvy, no tak to, jako, tady bude hodně věcí hnít teďka. Takže já jdu do noci, v noci se najím, spím pod čirákem, takže dostanu zranění a přesouvat tábor budu sem, sakra, nebudu, tam je zvíře. Což mi jako nevadí, jo, tady, že je zvíře, to už se vyřešilo. Ale vadí mi to tím, že já nebudu sbírat každý kolo tohle z toho. No, to je blbý. Já bych nezbíral jídlo. Já teda tady mám ty suchary, takže dvě kola bych přežil a pak bych mohl třeba se přesunout až sem, jestli tady bude něco. Já se prostě musím přesunout. Tady budu asi víc prozkoumávat. Možná tohle je chyba, co dělám, ale nevím. No, no nic, takže zranění jsem si dal, přesunul jsem tábor a schňou mi ty larvy. 4 jídla mi schňou, to je teda dost. To je škody. Ale zase můžu použít tady to, ne zlatý ručičky, tady tenatu, kdybych vyrobil. Pro vás ještě nemám, že bych si tady dal plus 1 jídlo a mohl čerpat jídlo, i když tam není. No to se ještě uvidí. Takže já myslím, že můžu jít do dalšího dne. Takže jdu do dalšího dne. To znamená, že teď se bude něco dít. Zimní deprese. Nemáte dobré oblečení. Nemáte dobrý ukryt, jste unaveni. Hladoví a promrzlí. To znamená, že já si snížím morálku o 1. Ale máme tady knížku a to znamená, že se šíří mlha. Takže já musím dát 2 mlhy někam. A můžu i na neprozkoumaný území, což je dobrý. Takže já to můžu dát někam daleko, třeba sem a sem. Takže zatím mi to nevadí. Když ta karta půjde pryč, tak odhodím odhodlání. To mi nevadí. Můžu se zahřát, když spotřebuju jídlo, a získám taky odhodlání. No, tak to nebudu spotřebovávat jídlo přece na takovouhle věc. No, takže tohle byla akce a já jdu na morálku, takže zase dostanu jeden žeton, nebo mohl bych se vyléčit. Nemohl. Vyléčit se můžu, až když jsem tady. A teďka sbírám věci, takže se beru jenom jídlo. A jdu na ty akce. Takže abych stavil ten kříž, potřebuji 2 dřeva, to mám. Jenže taky potřebuji postavit tábor. Tábor ještě nechci stavit, já se možná totiž budu šoupat sem. A když se přesouvá už postavený tábor, tak já se podívám do pravidel. Já jsem to totiž nikdy nepřesouval tábor, myslím. Postavený, jestli se zbourá. On se asi zbourá, mám takový dojem. Přemístění tábora. Pokud jsme postavili ukryt a chtěli přemístit svůj tábor na sousední dílek, musí snížit úroveň střechy palisády o polovinu, to je jasný. Dobře, ale ten ukryt se mi zbourá nebo ne? Sníží úroveň střechy. Pokud hráči nepostavili, tak bez následku, jasně. To mě nezajímá. No tady nepíšou, jestli se zbourá ukryt nebo nezbourá. To vypadá, že ne? Že se bourá jenom střecha a palisáda o polovinu. Tak asi jo, tak to já můžu postavit teda ukryt. I když zase na druhou stranu bych to mohl vsadit na to, že když tady objevím přirozený ukryt, tak ho nebudu potom muset stavět a ušetřím 2 dřeva. To asi udělám, já to risknu. Takže já ho stavět nebudu ještě. Já půjdu zase zpátkem a se psem tady na průzkum. A příště nezískám dřevo, no to je blbý.
Takže já půjdu asi taky na průzkum, nebo že bych šel pro dřevo někam. Mohl bych jít i dokonce pro dvě dřeva, jeden sem, hodit si kostkama. Jakou můžu přehodit? Já můžu přehodit hnědou kostku. No, to je blbý. Já to asi risknu. Já to zase risknu takhle. Jo. Takže, co objevil pátek se psem? Pátek se psem objevil. Doufám, že přirozený ukryt. Ne. Objevil řeku. To znamená, že si označím hráz, mapu. To je všechno. A já ještě nemám... Jo, mám kopce, takže tohle to taky můžu vyrábět. No tady furt nevím, jak si to mám označovat. Jo. Tady to si nemusím označovat, protože to je jenom stojí dřevo. Nebo si to mám taky označit, abych věděl, že to můžu postavit. No, nevím, no. Dobře. Jenže já to nemůžu postavit zase kvůli tomu, že nemám lano. No, tak já to tady označovat nebudu vůbec. Musím si to tady prostě hlídat. Takže našel jsem tam zdroje dřeva a jídla, jeden objev, nález a jeden totem. Takže totem to je už druhej. A druhej totem znamená, že jsem našel oltář smrti. Hráč, který objevil dílek s tímto symbolem, utrží dvě zranění. Ježiši. No a teďka jdu já, teda tamhle objevovat ty dva dílky a to bude asi všechno, co objevím, protože dál už asi nepůjdu. Takže objevil jsem to úspěšně. Zažil jsem, ale je tam nějaký dobrodružství. Já to nejdřív vyřeším. Takže je tam zvíře. Jsou to hory. Hory jsou pro oheň, pro nůž. A vypadá, že to je vše. A je tam jeden objev a přirozený ukryt. To se mi líbí. Našel jsem kozu. A je tam totem. Trojka. A trojka znamená skrýše uctívačů. Na každý takový dílek položte značku mlhy. To už se mi nelíbí. Takže tu horu můžu zase zrušit. Protože je to zahalený v mlze a tam nemůžu to používat. No to je blbý. Ale nevadí. Ještě jdu hrát tady, prozkoumávám. No a teďka je to opravdu špatný, protože dostanu dvě odhodlání sice. Zraní mě to a já neprozkoumal jsem to. Takže jsem tam šel zbytečně, jenom jsem si namlel. Tak, můžu řešit počasí, to se neřeší. A noc, tam se najím. Já jsem to... Ne, dobrý. Já jsem myslel, že minule jsem se mohl najíst těma. Hele, jedlí výhonky zase. Zase jsou tady ty jedlí výhonky. Já furt nevím, jestli se kazej. Já je zkazím prostě. Na konci noci je zkazím. Abych si tady náhodou nepřilepšoval. I když jako... Ty výživný larvy, ty se zkazej, to vím. Ale jedlí výhonky, jako larvy chcípnou a zkazej se, to je jasný. Taky by chvíli vydrželi, určitě by nechcípli za jeden den. Jedlí výhonky, teoreticky bych je mohl usušit. Takže možná se nemusí kazit a možná se zbytečně o to okrádám, ale nechám to tak. Takže to je noc. A já jsem se teda najet. Teďka budu moct přesunout tábor a dostanu jedno zranění, protože spím pod čirákem. A teďka je otázka, jestli já se budu přesouvat sem.
anebo sem, tady je přirozený úkryt. Bych ušetřil dvě dřeva, že bych nemusel tohle stavět. Jenže tady mlha zase. Takže bych nezískal ani to jídlo z toho. No já budu muset jít sem. Takže já se přesunu sem. No to je škoda, sakra. To je škoda. No, zranění jsem si dal. Teďka mi schňou ty výhonky, které podle mě asi hnít nemají, ale dobře, no. Protože tady na tom žetonu jsou ty banány, které se kazejí. No, tady na tom není nic, takže podle mě si to mám nechat, ale já na sebe budu přísnej a nechám si to zkazit. No, takže to by byla noc. Takže jdu na další den. Na další den se něco stane. Doufám, že ne další mlha. Ne. Létající překvapení. Uprostřed noci zasáhne tábor velký kus dřeva. Chce to dát to dobrodružství na budování. Já si to radši dám sem, abych na to nezapomněl. Snad si toho všimnu víc. Ztratím jednu střechu nebo jednu palisádu, takže dostanu zranění, protože ani jedno nemám. A když to půjde pryč, tak zase ztratím jednu střechu nebo jednu palisádu. Ale můžu udělat úklid po nehodě a tím se toho zbavit. To mě ale bude stát dřevo. Takže tohle jde pryč, nic se neděje. Když půjde tohle pryč, odhodím odhodlání, to mi nevadí. Takže tady to je zatím v pohodě. Takže já jdu na morálku, dostanu zase jeden žeton. Tentokrát mi to s tou morálkou nějak nejde. Produkce, to znamená dřevo, jídlo. Konečně jsem na svým. A jdu dělat akce. Ale ještě než ty akce udělám, tak já si tady vyhodnotím nález. Protože jsem našel nějaký poklad a je to zase hliněný nádobí. No to se mi snad zdá. Jestli se tam ta karta neopakuje, tak mi neříkejte, že já třikrát za sebou si líznu, skoro za sebou, tady z toho v balíku, pořád tu samou kartu. To přece není možný. No, takže získám zdarma hrnec. Já mám tady něco na uvaření, to byly ty výhonky, které jsem si nechal schnít. Tak jo. Takže to bych měl tohle. Ale líka, mám tady dvě kozy, to už mám v nějaký ohrádce. No a teď ty akce, takže já chci stavět hlavně ty kříže. Kolik jich musím postavit? 5, myslím. Postavit 5x vybavený kříž, no. Takže já si budu stavět ten kříž, no, já tím začnu. Já budu stavět ten kříž. Budu ho stavět tady. Tam, kde jsem. Ho můžu postavit i u sebe. Pátek by mohl... To stojí dvě dřeva. A pátek... Potřebuji tam něco vyrobit. Já potřebuji provaz, abych se mohl zbavovat mlhy. Ale abych se mohl zbavovat mlhy... Jo, dobrý, to potřebuji jenom pro vás a hory, což mám. Tak já půjdu stavět pro vás a použiju na to odhodlání. Získám dodatečnou budovatelskou postavu, ale teď přemýšlím, jestli bych spíš neudělal tohle. To stojí dvě odhodlání a můžu přehodit případný neúspěch. Ne, já nechci nic házet. Odhodím 3 a budu to mít na jistotu. Raz, 2, 3. Ale musím tady dodatečnou. Tak a pes bude doma hlídat. Jo, takže takhle. Takže já jsem vybudoval jeden kříž. A já jsem se na to zase nepřipravil tady ty speciální žetony, protože s těma se normálně nehraje. To znamená, že tady máme kříž. A taky jsem měl přemýšlet nad tím, že jsem si měl postavit ten úkryt, jenže to bych zase nepostavil kříž. No, tak to je otázka. Takže jeden kříž máme postavený. Pátek makal přes noc a vyrobil provaz.
No, to bylo všechno. Takže konec akcí. Já si ten pro vás dám sem. Nic mi to nedává, jenom pro vás. Tak. A můžu jít na počasí. Nic se neděje v počasí. Jdeme na noc. Tady potřebuju jíst. Dostanu zranění, protože jsem zase s tím zraněním je to, s tím životem je to tady nějaký špatný. No a přesto, že jsem se tady dal ten žeton, že na to budu vidět, tak prostě ne, tak já si to na to budování musím dát někam, já nevím kam. Jo, protože tohle jde pryč. Oba jsme budovali, takže já si můžu vybrat, kdo bude řešit tohleto. Kdyby to řešil pátek, on to vyřeší pátek, takže dostane zranění. Kdybych to řešil já, tak bych si musel dobrat kartu. To kdo ví, co by se tam stalo. Takže radši, ať to plácne tady pátka. No. Přesouvat se s táborem nebudu, tady už zůstanu. Najed jsem se, utržil jsem zranění a mám schnít jídlo, který žádný nemám, takže můžu jít na další den. A je tady otrava. Seděli jste? Já tady čtu, seděli jste na jedovaté louce a je tady napsáno. Snědli jste jedovaté ovoce. Všichni se cítíte zle. Snad se vám podaří jet odstranit. Každý hráč utrží zranění. Tak už vím, jak to dopadne. Morálka dolů. Tady prostě umřu. A je tady další mlha. Takže zase dvě mlhy se někam štiřejí. Sem? Ne. Sem a sem bych to mohl dát. Doufám, že tohle ještě platí jako políčka další. Tady to už ne. Ale tady je to ještě takhle naznačen. Tady dole už ne, taky. A tady je zase jenom půlka, takže já nevím, co platí. Snad jo. No, když to půjde pryč, každý utrží další zranění a kdybych měl nůž, tak bych to mohl zrušit, odstranit si ten jed a získat ještě k tomu jednu úroveň zbraní. Tohle, když jde pryč, odhodím jedno odhodlání. Tak teďka já nemám ani odhodlání, jenom jedno. Nemám ani život. Je to nějaký zlý? Když tohle půjde pryč, ztratím střechu, nebo to ne, to musím teďka vyrobit. A to se mi vůbec nelíbí, protože já zaplatím dřevo, ale nedostanu za to střechu. Jenom uklízím po nehodě. Ale zabráním tomu, abych tu střechu ztratil nebo získal zranění. No tak já nevím. Já vidím, že teďka to nevyhraju teda. Takže morálka nahoru. Jedno odhodlání. Produkce. Dřevo. A jídlo. A akce. Já jdu rozhodně stavět tábor. Za dvě dřeva. No, potom bych mohl odstranit tři mlhy, to je mi ale teďka k ničemu, ještě jednou to zvládnu, nebo víckrát. Zatím mě to moc neohrožuje, takže je to v pohodě. Jenže já mám málo dřeva. A nemám ho jak získávat. To je blbý. Já tady mám dva žetony odhodlání. Můžu, to je za tři, že mám dodatečnou figurku, to je blbý, ale tady během libovolné akce spotřebuju o jedno dřevo méně. Ne, já to teďka dělat nebudu. Si radši ušetřím ty žetony a můžu to použít jindy, jo. To mě zase takhle nevytrhne. No, takže já zpátkem, jako, co můžu dělat? Na jistotu můžu jít akorát prohledávat. Jinak bych mohl vyrábět něco, co by mi... Mohl bych jít sbírat dřevo, jako mohl. Já radši objevím další dílek. Uvidím, jestli mi to se vyplatí nebo nevyplatí. Takže nejdřív se jde řešit stavění. Takže postavil jsem tábor. To jsem měl udělat předtím a teď jsem měl stavit ten... kříž, jo, měl bych o život víc. A
pátek se psem prozkoumali zase další kousek ostrova a tam našli hory. Takže si můžu označit, co je tohle, to je řeka. Takže si můžu označit vynálezy s horama. Opět, když tady ty zahalila mlha. To jsou jenom tyhle ty dva. Tak a našel jsem tam zdroj jídla, zdroj dřeva, jeden objev jenom. To je jed, který když uvařím, zvýší se mi úroveň zbraní o 2. A našel jsem tam totem, což je už čtvrtý. A čtvrtý a všechny další, respektive od trojky, už jsou to jenom z kříže uctívačů. To znamená, že tam rovnou šoupnu mlhu, takže jsem mu vlastně zase neobjevil. No a to je z akcí všechno. Takže já jdu na počasí, tohle si vemu sebou. A když už jsem tady vlastně, tak já si rovnou uvařím ten jed. Dostanu 2 úrovně zbraní. No a jdu do noci, tam se musím najíst. Konečně mi to už nedá zranění za to, že spím pod čirákem. Takže tam už se nic neřeší. Přesouvat se už nebudu. Schnít mi nemá co. Můžu jít na další den. To je poslední míru milovnej den. Vytí z lesa. Vytí, které jste slyšeli nad ránem, slibuje nepříjemnosti. Dober 3 karty z balíčku zvířat, vyberte zvíře s největší silou a položej na balíček lovu. To už jsme tady měli několikrát. Takže medvěd je 6, gorila je 6, hroznýš je 2. Tak vezmeme toho prvního, abych nad tím nemusel přemýšlet. Já bych ho zabil, protože použil bych tady tu pistoli, která přidává 3 a bylo by to v pohodě. Co je tady dál? Zase se šíří mlha, to znamená, že dám další 2 mlhy někam, třeba sem. A když půjde tato karta pryč, tak dober horní kartu z balíčku lovu a bojuj se zvířetem. Jasně, takže s tím medvědem, nebo co jsem to tam dal. A zbavit se toho můžu tak, že potřebuju oheň, ale který nemám. A vlož horní kartu z balíčku lovu do spod tohoto balíčku. Odhoď tuto kartu. Získáš 1 odhodlání. No, tohle to jde pryč. Což znamená, že mi zničí palisádu nebo střechu, ani jedno nemám, takže zranění dostanu. Když půjde tohle pryč, dostanu zranění. Blížím se ke smrti. Morálka jde nahoru sice, ale moc mi to asi nepomůže. Získám 1 dřevo, 1 jídlo. Tímhle stylem životě nepostavím ty kříže. To nemůžu stihnout, kdybych na to měl aspoň o 5 dní víc, tak ještě možná. Ale takhle. Potřebuji hromadu dřeva. Abych takhle ani nevyhrál ty trosečníky, ten první scénář, teď já nemám dřevo vůbec. Tam mi totiž pomáhala sekera a zkratka, tady nemám ani jedno. Já budu muset udělat speciální věc nějakou. No, jdu na akce. A speciální věc je nejspíš, že bych udělal... tady jsem si mohl vybrat tady to, nové nápady. Že bych zaplatil 3. Jsem ale už mohl udělat na začátku, že jo, to byla zase chyba. Jsem nevěděl, že mi takhle bude chybět dřevo, nevěděl jsem, o čem to bude. Dober si z balíčku 5 karet vynálezů. A jeden z nich si vyber. Tak doufám, že tam bude sekera. Takže je tady zkratka, ta by se mi hodila, ale musel bych vyrobit mapu.
Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A jeden z nich si vyber. I když vlastně já si to sem dám už vyrobený, takže nepotřebuju nic. Oštěp přidává zbraně, pytel. Během sbírání získám surovinu navíc, to by se mi taky mohlo hodit, kdybych začal sbírat ty dřeva. Lůžko léčení nechci, obraný val palisádu přidává a zkrátka těží. Takže já si asi vemu ten pytel a já budu chodit sbírat věci. Protože když půjdu sbírat věci, tak půjdu pro jedno dřevo a tohle mi dá druhý dřevo, takže získám dvě dřeva. Kdybych si postavil zkrátku, tak z toho budu sice bez ztráty akce, ale získávat jenom jedno dřevo. Takže já to zkusím takhle. A musím si dát tady ty čtyři jinám, protože kdybych tuhle akci použil ještě jednou, tak abych vybíral zase z jiných. No, takže teďka jdu plánovat ty akce, takže já jdu rovnou sbírat. Sbírat dřevo musím někam. Tady je mlha, tam nemůžu, tady je mlha, tam nemůžu. No tak to jsem si pomohl. To by mi ani ta zkratka nepomohla. Sakra, já jsem na takovém blbým místě. Tady je jenom dřevo a tady není nikde dřevo. Tady to je neprozkoumaný. No tak to je super. Co já teďka budu dělat? Tak hezky jsem to měl vymyšlený. Kde já vemu dřevo? Já jsem v háji. Já můžu jít až sem. Že mi to bude stát postavu víc. To bych tam musel jít i zpátkem. A byla by to jenom jedna akce. Já potřebuji stavit střechu, já potřebuji dřevo, já potřebuji všechno. Já myslím, že je to jistá smrt, tato hra teďka. Jenže co já udělám? No a když budu prozkoumávat tohleto s tou mlhou, odstraním tu mlhu. Mlha znamená, že si tam musím dát o postavu víc a můžu tam provádět to, co chci. Ale asi tu mlhu neodstraním. Tu odstraní jenom ten podsvátný zvon. To je nějaká prokletá mlha. To je blbý. No, takže já jsem bez dřeva. A nebo že bych šel teda prozkoumávat tohle. A když to prozkoumám, že bych tam šel s víc lidma, že by tam možná bylo dřevo, no, tak to už můžu jít rovnou pro dřevo sem, že jo, potom. Nebo teď. Já to udělám asi takhle. Jasně, už vím, jak to udělám. Možná to bude stát pátka smrt? Ne, nebude. Já postavím zvon. Ten potřebuje pro vás a to je celý. Postavím zvon. Pátek se psem půjdou až sem, takže budou muset házet stejně. Pro dřevo. Nepůjdou. Pes neumí chodit pro dřevo. On neumí vzít do huby ani kus klacku. Pes neumí chodit pro dřevo, ani neumí vyrábět. Sakra, to je situace. Tady si nemůžu vzít další postavu na vyrábění, protože nemám odhodlání. Oni by mohli teda objevit tohle z toho. To znamená, že si taky budou muset házet. Jsou sice blízko, ale je tam mlha. To objevím, ale nebude mi to moc k ničemu. Takže aspoň takhle to zkusím. No jinak bych se mohl jít maximálně léčit. Což by taky nebylo úplně od věci, kdybych se vyléčil o jedna. Kdybych tamhle šel zpátkem. Ale ne, já to udělám takhle. Jako snad. Mě asi nevytrhne. Dobře, udělám to takhle. Takže nejdřív jdu budovat. Ale zase tady potom ztratím to, ten jeden život, takže on by se to hodilo.
Tak já nevím. Tak já to nechám takhle. Snad to přežiju ještě chvíli. I když vidím, že ne, protože tamhle už bude sněžit. Je to jediná šance, protože tady budu moct, jestli tady bude dřevo, tak aspoň sem budu moct chodit pro dřevo. Jinak to nemá smysl chodit tamhle daleko. Takže já to zkusím takhle, dobře. Takže já stavím posvátný zvon. To znamená, že můžu odstranit tři mlhy. Odstraním jedna mlha. Druhá mlha. A byla to stejně chyba. Protože jestli tam bude totem, tak se tam ta mlha vrátí. Ještě dvě mlhy můžu zrušit. Já asi zruším tady tu mlhu, kdybych náhodou ještě chtěl prozkoumávat. A třetí mlhu zruším kde? Teoreticky nepotřebuju tady ty dva dílky osvobozovat. A potřebuju. Možná. Protože mi to odemkne hory. Jenže hory mi tady dávají jenom nůž nebo oheň, to asi nechci. Tak já tam určitě prozkoumávat už nebudu, takže já to jenom tak náhodně odstraním odsaď. Takže to jsem odstranil mlhu. Pro vás jsem na to měl, kopce jsem měl objevený. A teďka pátek zase se psem jdu. Jsou objevitelé, průzkumníci. Objevili řeku. Totem tam naštěstí není. Ale není tam ani dřevo. Tak to už je jistý. Našel jsem tam zvíře, takže to aspoň přebíjí tady toho nebezpečného, co je na vrchu. Tři objevy. První objev, trnité keře přidávají palisádu. Druhý objev, můžu uvařit koření, dostanu morálku nahoru. Naštěstí mám hrnec a svíčky můžu stavět přes noc. Tak. Takže to by byly akce. Počasí, naposled se nic neděje. A noc, takže já jim. A to je všechno, nemá mi tady co schnít, tohle jde do tábora. A když už jsem v tom táboře, tak já tady zase vyřeším v noci ještě trnitý keře, přidají mi palisádu. Tohle řešit nemusím, protože teďka dostanu morálku nahoru. Takže to mi na nic, tady mám díku. Takže to by bylo asi všechno. A já jdu sem. To znamená, že bude pravděpodobně sněžit. Tady prší jenom dvakrát, jinak furt sněží. Chronická únava. Všichni se cítíte zlé, máte horečku a jste oslabeni. Chtějí zelený otazník dát sem. Ale já ho dám sem, kdybych náhodou objevoval, bych na něj rovnou šlápnul a všim si toho. V tomto kole musí během fáze noci sníst každý hráč o jedno jídlo více, nebo utrží zranění. Polož minus jedna jídlo. Minus jedna. Plus jedna. Na pole noci jako připomínku. To mi nevadí, protože mám suchary a si s ním suchary. Tak, když tohle jde pryč, každý utrží jedno zranění a můžu se toho zbavit dvouma lidma. Zbláznili. Tohle jde pryč. A utržím jedno zranění. Morálka jde dolů. To už se mi nelíbí. Takže já tady uvařím koření a morálka jde zase nahoru. Tentokrát se nevyhodnocuje, to se jenom posunulo. Aspoň mám ten dojem, že ta se vyhodnocuje vždycky jenom tady. Bych se zase okradl o něco. No, ale možná jsem se okradl o ty výhonky. No. Ty jsem mohl v noci uvařit a vylečit se o dva a já si myslím, že mi schněli, ale podle pravidel určitě nehnijou. No, jsem na sebe moc přísnej, mám takový pocit. Takže se to zvýší, vylečím se o jedna. Beru si tady jedno dřevo, jedno rybu, to nemůžu. Byl rád, že jsem postavil jeden kříž. No. A jdu na akce. No a co teďka já? Já vím, že tady bude se něco dít.
A každý sněhový potřebuje dřevo. Já musím postavit tamhle střechu aspoň. A ještě můžu tady použít svíčky a něco vybudovat. Jenže co by mi pomohlo, asi tak lopata, jáma, luk, bubny, pytel, no to jsem chtěl tady. Tak já půjdu sbírat. Pátek má ještě dost životnosti, takže půjde sbírat. On nepůjde. Tady není nikde dřevo. To je ostrov taky. Není dřevo. Tak já nevím. Já jsem prostě skončil na tom, že tady nikde není dřevo. Hele, teď tady je, já ho nevidím. Ježiši Maria. Ale minule tam stejně byla mlha, takže jsem tam nemohl. Já tam musím poslat tohle. Půjde sbírat. Jenže je tam sám, takže určitě ho to klepne. Ale prozkoumávat rozhodně už nechci a lovit taky nechci. A to je jediné, co může dělat pes, takže to je tohle. Tady mám jedno odhodlání, to je mi na nic. Takže to je asi všechno, co já tady můžu dělat. Takže vyhodnotím budování. To znamená, že jsem vybudoval jednu střechu. Moment. Ano, budu to dělat, ale budu to dělat jinak. Já zabiju kozu. Z ní dostanu kůži a jídlo. Protože ji stejně budu muset zabít, protože je tady plus jedna jídlo v noci. A střechu vybuduju z kůže. Můžu použít jednu kůži nebo dvě dřeva. Takže jsem vybudoval střechu. A pátek šel sbírat. Šel na dřevo. Našel ho, ale zranil se. Takže mám jedno dřevo. To našel jsem, tak. To je všechno, takže já jdu na počasí. Teď to bude zlý. Dvakrát sněží, takže to chce dvě dřeva, abych zatopil. A potom vyřešit dva mraky, to je jeden vyřeší střecha a za jeden musím zahodit dřevo a jídlo, je to tak? Hoďte. Pokud nemám ukryt, ten mám. Musím odhodit jídlo, to jsem ještě nedělal, to je v noci. Ale jo, tady. No jasně, no. Dřevo a jídlo. To je zlý. Já nemám šanci získat dřevo nikde. Takže jenom čekám na smrt vlastně. No a jdu teda do té noci, takže já se tady najím a musím jíst dvakrát, takže já zabiju i druhou kozu. Dostanu zase jídlo a kůži. A s ním dvě jídla. A dvakrát musím jíst, protože mi to říká tahle karta. Tohle to je teda vyřešený. No a můžu jít teda na další den, ne, nejdřív se ho posunu tady. Pak tady. Slabost. Vaší nadějí je, že se jedná pouze o dočasné oslabení a nikoli něco vážnějšího. V tomto kole nemůže první hráč používat schopnosti postavy. A vkrádá se na ostrov zase mlha. Takže zase dva žetony mlhy. Tohle nechci, tam to klidně můžu dát. Tohle taky nechci, takže dobrý. A když ta půjde pryč v tomhle kole, nemůže první hráč používat zase schopnosti. Já mám stejně nulový odhodlání, takže mi je to prakticky jedno a zbavil bych se toho jenom prostě přidělením postavy. Tohle když jde pryč, tak dober horní kartu z balíčku lovu a bojuj se zvířetem. Takže já musím bojovat se zvířetem. Teď tam je ale něco jiného, než tam bylo to nebezpečné. Je tam liška. Ta má jenom úroveň zbraní 2. Já mám 4, takže jsem ji zabil. Nesnižuje mi úroveň zbraní, to je dobrý. Dostanu dvě jídla.
a jednu kůži. Takže jedno zvíře jsem přemohl. A můžu jít na morálku, vylečím se o jedna. Už to vypadá se mnou trošku líp, ale moc mi to nepomůže. Seberu si jedno dřevo, že jo? Jedno jídlo. Jídla mám dost, já potřebuji dost dřeva. Kůže mám dvě. To bych mohl postavit aspoň tu střechu ještě. No, to bych mohl, no, že to mi pomůže na přežití, ale nepomůže mi to na dokončení. Já s tím teďka nic neudělám, dobrý. Takže akce. Tady to zranění dostanu, nemůžu používat akce. To mi teoreticky moc nevadí. Já potřebuji hrozně moc dřeva, jenže mě nestačí ho jenom nazbírat. Já ho musím ještě potom vyrobit. Prostě nemůžu. Já snad budu ještě prozkoumávat. Už mám 3 dny do konce. Já bych třeba risknul, kdyby tady bylo dřevo jako tady, tak jinde bych ještě risknul jít tam jenom s jednou, abych musel házet kostkama. Jenže tady prostě není. Takže já tam jdu se dvouma, no. Co mám dělat? A tady ten pátek, kdybych si tady mohl něco udělat, prozkoumávat nechci. Lovit nechci, takže jedině pátek sám by mohl něco dělat a on bude muset něco sám dělat. Ale co? Když mě tady k ničemu nic není, tady dostanu akorát jídlo. A nic jiného. Tady prostě dřevo nevykřešu z ničeho. Takže pátek může jít klidně prozkoumávat. Aspoň tam dostane nějaký objev. Jo. Je to sice k ničemu. Co tohle? To je hora, že jo? No, takže já můžu jít prozkoumávat. Protože on mi je prakticky k ničemu teďka ten pátek. Může jít jenom prozkoumávat. Vyrábět nic nechci. No, teoreticky on by mohl jít vyrobit a zbavit se nějakých mlh. A to mi taky k ničemu není. Ale ona se ta mlha tady bude šířit, takže já jdu asi ještě zkusit ten zvon vyrobit. No. Možná mě to bude stát smrt. Uvidíme. Takže já jdu sbírat. Nejdřív jdu teda budovat tamhle pátkem. Ten už riskuje život. Povedlo se mu to a dostal zranění. Takže má štěstí, že žije. A jelikož se mu to povedlo, tak já se odstraním 3 mlhy. Odstraním 1, 2 a řekněme 3 třeba, to je úplně jedno asi. A já jsem přines jedno dřevo, no, to je teda úspěch. No a já pokračuju na počasí, tohle si vemu sem. No i když ten pátek mohl spíš jít tamhle budovat, jo, kdyby si vzal svíčky, jak může vybudovat aspoň jednu střechu, no. Tam by to taky mohl radši dělat. Počasí. To je na schvály udělané sněžení, aby mi to žeralo prkna. No, dřeva, no, zase 2. Takže já zase nemám žádný dřevo. Tady by se rozhodně hodil ten průzkumník, který může stavět zkratku. Já bych potřeboval tu sekeru vyrobit a postavit zkratku, jenže není. No. Takže to jsou 2 dřeva, teďka musím vyřešit zase 2 mraky. Minus 1 střecha, to je 1 mrak, to je 1 zranění. Ne, počkat. 1 střecha. To je něco horšího než zranění. To je zahození
jídla a dřeva. Takže to je zranění, protože nemám dřevo. Jdu dál. V noci se najím. Zranění nedostanu. Posouvat se nikam nebudu. Takže já jdu zase na další den. Ale neměl bych ještě něco udělat předtím? Ne, jenom mi má tady schnít dřevo. A já jdu na další den. A další den se děje bouře. Oceán má dnes špatnou náladu. Takže i na tu jedinou akci, kterou jsem tady dělal, potřebuji dát otazník. To je stavba, dám si to třeba sem, tady to možná nepřehlídnu. Bouře. Jde na pole počasí. Jakoby toho bylo málo. Když to půjde pryč, ztratím palisádu. Můžu se toho zbavit tak, že použiju lopatu nebo dřevo a získám odhodlání. Tak. Tady dostanu jedno zranění. Morálka jde dolů. A můžu jít na morálku, kterou dám zase nahoru, takže se zase vléčím. Vemu si dřevo a jídlo. Tady už jenom přežívám, tady už vůbec neplánuju nějaký kříže někde stavět. A jdu na akce. Takže já kdybych chtěl tady postavit, no málo, málo životů. Já to musím ale zkusit. Už mám jenom další celý dva dny. Takže já budu sbírat dřevo. Já budu stavět střechu za kůži. Vemu si k tomu svíčky, abych stavil přes noc. A to není tohleto. A pátek. Ten je na pokraji smrti, ten nesmí nic riskovat. No, tak já s ním asi nic riskovat nebudu. Ale já to udělám, neudělám. Jsem chtěl jít prozkoumávat, ale on už je opravdu úplně, že mu stačí jedna rána je po něm. Takže já s ním nebudu dělat nakonec nic, já se s ním budu léčit. Jo, to mi. Mohl jsem ho sice použít místo těch svíček, ale takhle, když ho vyléčím, tak příště by mohl něco ještě udělat. Takže já to zkusím takhle. Takže zase budování je první, takže tohleto. Stavím střechu. A potom tady sbírám jedno dřevo, ale na to si musím hodit. Uspěl jsem, takže si to dřevo dám. Ale mám tady dobrodružství, které by se stejně dělo. Vyčerpaný zdroj, to vypadá přívětivě. Dosáhli jste dna, zdroj je vyčerpaný, již zde nic není. Pomocí černého žetonu zakryj zdroj, kdy sbíráš suroviny na znamení, že je vyčerpán. A teď je otázka, kde sbíráš suroviny? Já ty suroviny můžu sbírat všude, že jo? Ale oni asi myslejí to, co jsem teďka sbíral. To znamená to moje jediné dřevo, který jsem měl blízko. Teď už opravdu nikde není dřevo. No, tak to je úplně v háji. Konec akcí. Jdu na počasí. No, je bouře. Kde je pátek? Počkej, jsem ztratil pátka. Pátek se tady léčí. Tak. A je tady jeden mrak. To mi sežere jedno dřevo. A střecha mě předtím ochrání. To je fajn. Ale bouře mě zničí palisádu. To nebyla bouře. Tohle byla bouře. Jdu do noci, najím se, nic mi neschnije, takže dobrý. A můžu na další den. A děje se mráz. Čeho jste se obávali nejvíce, právě nastalo. Takže tenhle ten otazník tam jde znova.
polož mráz neboli sníh na pole počasí. A když to půjde pryč, tak ho tam položím znova. Nebo můžu ještě tady vyřešit, když zaplatím kůži nebo dřevo, tak získám dvě odhodlání, kdyby mě to aspoň ještě pomohlo od toho mraku. Tak co se děje tady? V tomto kole nemůže první hráč použít tohle, já jsem to tam ani neodstranil. To nemůžu použít stejně, protože mám jenom jedno odhodlání. Vůbec žádný nezískávám. Takže jdu na morálku, vyléčím se, jdu na sběr nebo na produkci, tam se nic nemění, jdu na akce. No. Takže přede mnou už je jenom jeden den a já mám postavit ještě 4 kříže. Nemožný. Teď bych mohl jeden postavit. No. To mě je úplně k ničemu. Navíc tohle mi pravděpodobně sebere 2 dřeva. Prostě bez toho zdroje okolo a nějakých pomocných věcí nejde. Takže já, co já budu dělat, než umřu, nebo než to projedu? Já půjdu, na dřevo nepůjdu, to bych musel až sem. Já půjdu asi na dřevo až tam, no. Nebo co bych tady mohl udělat? Zaplatit dřevo. Bych získal 1 odhodlání, no, tak to je hodně teda. A potom už se děje jenom jeden den. Takže tohle ani na řadu nepřijde. Tohle mi dá 1 zranění, když nemám palisádu, takže to mě vůbec nezajímá. Prozkoumávat nemůžu pátkem. Pátkem můžu, hele. A on by mohl umřít, ale to mi nevadí. Ale mohl bych objevit nějaký zázračný objev, který by mi pomohl s něčím. Takže pátek jde objevovat. A já? Co budu dělat já? A hele, já jsem měl pytel. Vlastně. Já jsem měl donést 2 dřeva. Během úspěšné akce sběru získáš navíc 1 surovinu, kterou sbíráš. No, tak aspoň mám o 1 dřevo víc, než se to tady vyčerpalo. No, to je sice hezký, ale to mi vůbec nepomůže. Takže já půjdu asi zase na dřevo. Jako, ale k čemu mi to už je? Půjdu sem až na dřevo. To znamená, že musím házet kostkama. Bude se dít tohle. Takže, nejdřív se děje sběr a potom průzkum. Takže já sbírám. Úspěch, hezky, tak tohle byl dobrý hod, jenom úspěch a nic. Takže dřevo jsem sebral. Sebral jsem dokonce 2 dřeva, protože mám pytel. Ale děje se dobrodružství, který vyhazuju. A děje se nedostatek. Vypadá to, že jste tu dnes naposledy. Vezmi si navíc 1 kostičku suroviny, kterou sbíráš. I pokud by byla akce neúspěšná. A zakryj pomocí černého žetonu tento zdroj na znamení, že je vyčerpán. To je super. Tady prostě oni pro mě... Už jsou tady na celém ostrově jenom 2 místa, kde je dřevo. No ale tady to, jestli jsem na sebe nejsem moc přísnej, protože tady je... Zakryj zdroj, kde sbíráš suroviny. A tady je... Zakryj pomocí žetonu tento zdroj. Tady je zakryj zdroj a tady zakryj tento zdroj. Takže podle mě předtím jsem měl zakryj zdroj, kde sbíráš suroviny. Jeden z nich jsem si měl vybrat. Podle mě. Ale to vím až teď. Tam to nebylo moc jasně napsané. Jako oni by tam nemohli napsat. Zakryj zdroj, kde sbíráš suroviny. Oni by tam nemohli napsat, zakryj jakýkoliv zdroj, kde teď sbíráš suroviny. Kde jsi teď sbíral suroviny. Tak bych si jasně vybral jeden z nich, že jo. A oni tady napíšou, kde sbíráš suroviny. No nic. Takže podle mě tady jsem si mohl vybrat a tady si vybírat nemůžu. Takže tohle jsem vyřešil. Teďka pátek.
On dostane zranění, protože je tady tohle. A jde tam se psem, takže je automaticky úspěch. Objevil hory. Pátka vrátím. Jako já si tady ještě mám označovat tady ty věci. Jakože tady mám, protože ta mlha zase zmizela. Takže hory, že můžu vyrobit. Nůž. No, tady ty cihly. Lopatu samozřejmě už od začátku. Tohle ještě musím používat. A tady ty kopce taky. To je asi všechno. Takže všechno můžu vyrobit. No. A objevil jsem teda hory. Kde je dřevo? No, to brzo teda. No. Teďka už jako moc nevyužiju. No. A je tam zase zvíře. Těch zvířat je tady nějak hodně. A jeden objev. To je stará mačeta. Přidává úroveň zbraní o 1. Tak a přirozený úkryt je tady, který mi k ničemu není. Totem tam není, takže nic se neděje. No. A já jdu teda na počasí. Tuhle mačetu rovnou použiju, se mi tady neplete. Přidáme to jednu úroveň. A počasí je zlý. Hele, teďka je, kde jsem tam vzal tolik dřeva, najednou mám. To mělo, ale jeden mak. Takže dvě dřeva hned zahodím, abych ho neměl tolik. Tohle ještě nezahazuju. A dva mraky, dvě střechy, vynuluje se. Teď to zahodím. A jdu do noci. V noci se najím. Nic dalšího mi schnít nemůže, takže to je v pohodě. A jdu na další den. Na poslední den. A teď bych musel postavit 4 kříže, což není možný. Můžu postavit tohle, jde pryč. Tak se tady vyměním. Ať to má jednu barvu. To bych musel 1, 2, 3. 3 kříže teoreticky můžu postavit, ale jenom teoreticky. Protože já mám dřevo stejně na 2. Kdybych tady použil tuhle akci, že mám spotřebu o dřevo míň, ale na to potřebu odhodlání, nevím, kde bych ho vzal. No nic, tak co se děje? Povodeň. V noci vtrhne do tábora voda a změní jej v hromadu zablácených trosek. Otoč jedno vybavení lícem stranou vynálezu nahoru. Nebo dostaneš -1 zbraně, nebo -1 palisáda, nebo každý hráč utrží zranění. Lícem nahoru. Tady je vysvětleno v závorce stranou vynálezu. Můžete mi říct, co je strana vynálezu tady na tom? Tohle je podle mě strana vynálezu a líc. Ale tady to vyznívá v obráceně, že jo? Protože to má být špatná věc. Stranou vynálezu nahoru. To bych měl o nějaké vybavení přijít, podle mě. Takže bych to měl otočit a podle nich je líc tohleto, jo. Tak asi jo, no. Takže o co já přijdu? Asi o lék. Já jsem v posledním dnu, tady už se mi nic nestane, ale lék potřebovat nebudu, takže přijdu o lék. Jinak kdybych pokračoval normálně, tak nevím, o co bych přišel. Možná ten hrnec, protože už bych neměl žádný objevy. No. Možná to udělám i teď. Což ale znamená jednu věc, pokud ten líc je tohleto, tahle strana, jestli je líc, tak potom jsem ten pytel neměl dávat takhle už vyrobený, ale jenom takhle. A měl jsem ho ještě vyrobit. Takže to je chyba, protože líc je teda podle nich tady to. To základní, co není vyrobený, je líc. A tohle to je růb, jo. Je to divný. Tak, a když to jde pryč, ztratím jednu palisádu a můžu to odhodit, pokud mám lopatu, kterou nemám. Takže co se děje tady? Ztratím palisádu, takže zranění.
Morálka, vyléčím se. Sbírám dřevo, jídlo. Akce. Tak já už stejně vyhrát nemůžu, protože bych musel postavit 4 kříže, na to bych potřeboval o jedno dřevo víc. Teda o 3 víc, takže to je úplně nemožný. I kdybych na to měl lidi, i kdybych na to měl, tak na to prostě nemám. Takže já nemusím se tady snažit něco vyrábět, já můžu prostě, co já budu dělat. Tak já můžu jako cokoliv, jo. Teď už to nejde vyhrát, takže já si můžu třeba i tady prozkoumávat. Nebo já ještě tady teda postavím. Kdybych postavil tady. Budu stavět kříž. Nebo ne, já to aspoň přežiju. Nic nebudu stavět. Takže já budu něco vyrábět. Tady se bude zase dít počasí, to je tohleto, to je furt stejný. Takže to mě teďka moc asi neohrozí. Sebere mi to, jídlo bych potřeboval nějaký. To taky nevyrobím. Jídlo mám tamhle, takže to nepotřebuju. Tak já si půjdu tady prozkoumávat, ať se podívám, co tady ještě bude. Ale abych šel na jistotu, tak tomu potřebuji ještě jednoho, když je tady mlha. No a to je asi všechno, protože pes sám nic dělat nebude tak. Takže já jdu prozkoumávat. Na jistotu jsem to prozkoumal, ale je tam furt mlha. Takže je to furt neprozkoumaný vlastně. Je to furt neprozkoumaný, tohle se bude ještě řešit. Našel jsem tam dřevo. Takže a je tam jeden objev. Tabák zvýší mi morálku. A je tam totem, to znamená, to je pátý. Takže by tam přišla mlha, kdyby už tam nebyla. Ono možná tím prozkoumáním se taky odstraní. Jo. No, asi ne. No a teďka teda vyřeším tady to dobrodružství, co je tady. A jsem ztracen. Stmívá se, ztratil si cestu do tábora. Následujícího dne se vrátíš a všichni jsou šťastní, že tě vidí naživu. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Na začátku příštího kola před fází událostí si zbíš morálku o 1. Takže v noci budu spát mimo tábor. To byly akce, jsme doma. Dobrý. Takže počasí. Nejhorší, jaký může být. Přijdu o 2 dřeva. A střecha vyblokuje mraky, takže je to v pohodě. Teď je noc. Já spím mimo tábor, takže si rovnou dám zranění. Najím se ale, takže nevím teda, jak se můžu najíst, když jídlo je v táboře a já tam nejsem, ale dobře. No a to by byla teda noc. A na začátku příštího kola to už ani nezačne, bych dostal morálku, že tam je na nic. Protože už je konec. A já jsem postavil jenom 1 kříž. No, měl jsem tady hrozný problémy se dřevem, protože 1, 2, 3, 4 tady to možná, nevím, no. Podle mě jsem si mohl vybrat, ale to jsem nevěděl. Jedno políčko, který mi ještě, o který jsem přišel, ze kterého jsem mohl sbírat dřevo. A jinak jsem neměl ani sekeru, ani zkratku, nic. Tady jsem vůbec neměl žádný žetony odhodlání furt. Protože jsem se furt léčil a kdybych se neléčil, tak už jsem mrtvej. Ale mohl bych se zase léčit tady a to bych zase nemohl něco dělat. Přes noc. Takže to bylo dost těžký. No a zvládnul jsem postavit akorát 1 kříž z 5. To není moc. Takže to budu muset vyzkoušet znova. A pokusit se to pokořit. Tak se mějte.